My v tom postupném procházení textu Božího slova jsme v druhém listu Korinským a dnes budeme tedy pokračovat a otevřeme si v 5. kapitole, druhý list Korinským, 5. kapitola. A já budu spolu s vámi, a věřím, vy budete sledovat ten text spolu se mnou, bude to text prvních 5 veršů. Druhý list Korinským, 5. kapitola, prvních 5 veršů. Apoštol Pavel píše, víme totiž, že bude-li stan našeho pozemského přebývání zbořen, máme příbytek od Boha, ne lidskou rukou postavený, ale věčný dům v nebesích. Neboť v tomto stanu sténáme a toužíme si obléci ještě i náš příbytek, který pochází z nebe. Kdybychom pak byli i svlečeni, nebudeme shledáni nahými. Pokud jsme totiž v tomto stanu, sténáme a je nám těžko, neboť nechceme být svlečeni, nýbrž přioděni, aby to, co je smrtelné, bylo pohlceno životem. Ten, kdo nás právě k tomu připravil, je Bůh, který nám také dal ducha jako závdavek. Ano, Hospodine Bože náš, děkujeme ti za to, že můžeme v tuto chvíli číst tvé slovo, které si dal, inspiroval, dal si apoštolovi Pavlovi, on mohl zapsat. My ho můžeme dnes číst, můžeme nad ním přemýšlet a tak oslav své svaté jméno. Dej nám pochopit, proč, k čemu si ho dal zapsat, nejenom pro korinské, ale i pro nás dnes současně. Pane, děkujeme ti za to, že tvé slovo je živé, mocné, ostřejší než jakýkoliv dvouseční meč a proniká až na rozhraní našeho těla, morku, kostí, duše, všech myšlenek. Pane, před tebou je všechno nahé a odhalené. A tak ti za to moc děkujeme, že ty stále promlouváš, ještě stále promlouváš skrze své slovo. Oslav se svaté jméno i v tuto chvíli v Pánu Ježíši Kristu, našim Pánu a Spasiteli. Amen. A apoštol Pavel, jestli si vzpomínáte, tak po tom, co Korinským poukázal na to, že má tu jistotu, naděje, víru v Pána Ježíše Krista, potom, co si byl jist tím, vlastně takovým tím konečným vítězstvím, že vlastně Pán Ježíš Kristus je vítěz, ano, tak to můžeme vidět v tom 14. verši předešlé kapitole. Stejně tak si byl jist a věřil tím, že bude Bůh oslaven, ne člověk. 15. verš. Nepochybuji o té slávě, kterou se Bůh oslaví i skrze mé utrpení. Ale také Pavel věděl a byl si jist ve víře, že to soužení, kterým prochází, že pracuje pro něj, ne proti němu. To je ten 16. 17. verš. A také Pavel si byl věděl, že to neviditelné je skutečné. To je ten 18. verš. Opět, kontext je, věřím, důležitý. To všechno, toho všeho si byl Pavel vědom. Byl si jist. A právě proto nepochyboval. Nechtěl zbaběle se vzdát, zbaběle utéct od toho Božího záměru s jeho životem, i když žel, ano, procházel mnohými utrpeními, souženími, pronásledováními, dokonce i od samotných korinských urážky, odmítnutí, ty vůbec si apoštolem? A tak přesto všechno, když si byl plně vědom této skutečnosti, on neustále prochází a prožívá tyto věci. A stále vnímeme, on nepíše jenom jako já a apoštol Pavel, ale i v našem textu je to zvláštní, ale stále používá množné číslo. Všimněte si, víme, máme, sténáme, toužíme, náš. Ne můj, náš, že? Nechceme nás a také a tak dál. Všechno je to v množném čísle. Tedy nemyslí jenom sám na sebe, ale na všechny spoluslužebníci, kteří jsou s ním. A tak, co víme? On sám, Pavel, pokračuje. Víme. Tedy s jinými slovy jsme si jistí, že stan našeho pozemského přebývání bude zbořen. A apoštol Pavel, věřím, není naivní, ale on viděl, chápal, byl si vědom toho, že jeho pozemský život, to pozemské přebývání bude zbořeno. Pavel přirovnává svůj vlastní život ke stanu. Používá takovou metaforu,
toho fyzického těla používá tu metaforu a přirovnává to k stanu, který bude také jednou složen, zbalen, zbořen. Nevím, jestli máte zkušenost, pokud jste někdy stanovali. Já přiznám se, mám rád stanování, když pro někoho je to veliký nekomfort stanovat. Stanování, kdo to zná, možná dobře ví, co to obnáší. Někde postavit stan, vzít ho, a dneska jsou lehký, těžší stany pro jednoho, pro dva, pro celou rodinu. Když se stanuje, tak se musí vybrat nějaké místo, hlavně, aby to bylo narovně. Narovně příliš ne tvrdé, ale příliš ne ani podmáčené. A pak se rozloží stan. Víte, a takový stan, když je, tak je to výhoda toho, že vlastně se může přemisťovat kamkoliv. A opět se rychle zbalíme a zase se přemístíme jinam a zase ten stan rozložíme, zapevníme, zakolíkujeme a pak se zase musí zbalit, jak se říká, zbourat ten stan a zase se můžeme přemístit. Víte, ono, když nad tím přemýšlíme, takový stan, v tom slova smyslu stan, dnes není trvalým pevným domovem nikoho z nás. Nebo nevím o tom, že byste někdo z vás bydleli a měli trvalý pobyt někde ve stanu. Je to přechodný příbytek pro cestovatele, pro poutníky. Ale víte, uvědomme si, že v té době ano, žili lidé kočovným způsobem. Mnozí neměli nikdy svůj dům. Neměli dům s těmi pevnými základy, jako ho máme dnes my, kdy máme tu adresu a minimálně to číslo popisné je na nějaké tabuli a na nějakým pevným základu umístěné, že? Ano, boží lid to moc dobře na vlastní kůži prožíval, když putovali těch 40 let, i když ze začátku byli v Egyptě, pak byli spoustu let na poušti a potom další generace také vlastně ta nezažila, co znamená mít pevný domov. Oni, víme, rozkládali a skládali stany, a to pokaždé. Když se oblak boží přítomnosti zvedl, tak se muselo všechno zbalit a přesně podle toho, jak Hospodin přikázal, tak vyrazili směrem, který určoval sám Hospodin. A pak, když oblak sestoupil, tak se zastavili a všechno zase museli rozložit. I o tom čteme v božím slově. Odvolávám se na Numeri 9. kapitolu. Tam to všechno čteme. A víte, také si uvědomuji ještě jednu věc této souvislosti. Když Pavel používá tu metaforu stanu, tak věřím, že to byl sám Duch Svatý, Duch Boží, který použil toto přirovnání, protože apoštol Pavel, jak jistě víme, a mělo by nás to napadnout, vyráběl co? Vyráběl stany. S Priscilou a Akvilou vyráběli stany. To se dočteme ve Skutcích 18. kapitole, první tři verše. Co tímto obrazem apoštol Pavel chtěl a co říkal, bylo to, že jeho život, stejně tak život těch ostatních, kdy používá to množné číslo, jednou skončí. Kdybych mohl říct takovými vlastními slovy, tento text, který jsme vlastně četli, je takový velice intimní, možná takový nejosobnější, který mluví právě, kdy křesťan mluví o smrti. O své smrti. O tom pohledu na to, jak má křesťan vlastně přemýšlet o vlastní smrti. A když je to tak, že ano, i můj, i tvůj život jednou skončí. Ano, to je přesně ten přenesený význam, že bude stan našeho pozemského přebývání jednou zbořen. Ano, nikdo z nás tady nejsme proto, abychom tu žili na věčnosti. My si musíme uvědomit, toto přežívání, to, kde teď žijeme, to není věčnost. My víme, že tady nikdo z nás jsme si nezvolili sami, kdy, jak budeme stanovat, na rozdíl od toho, když si fyzicky vezmeme stan, že tam si vybereme, tady budu dneska spát, tady budu spát, tady se mi to nelíbí. Na rozdíl od toho, nikdo z nás jsme si nezvolili, komu se narodíme, kdy se narodíme, v jakém čase, jestli budeme mužem nebo ženou, ne nějaký tisíce nebo 50 pohlaví, buď muž nebo žena. Nikdo z nás jsme si tyto věci nezvolili. V této věci to byl sám Bůh, kdo to určil. A je to jasné i pro tebe, i pro mě. Ale Pavel se samozřejmě v tomto obrazu vrací k té naprosté závislosti na Bohu. Opět při použití toho obrazu stanu používá vlastně a popisuje tu naprostou závislost na Bohu. Tu zranitelnost toho lidského života.
Ano, stan, když víme, tak není tím pevným obydlím. Je chatrný, křehký, nejistý, prostý. Je určitým dočasným přebýváním právě pro toho turistu, že? Ale jestli si vzpomínáte, už minule v tom textu jsme procházeli, můžete se vrátit, přečíst texty předešlý, kdy jsme přemýšleli o té křehké hliněné nádobě s tím velkým pokladem uvnitř. Jiný obraz, stejné vyjádření. Ty jsi křehká nádoba. Nebo když jsme četli v předešlých verších, kdy člověk ten vnější chátrá, hyne. Jinými slovy, ten vnitřní se může a obnovuje se, ale ten vnější chátrá. Ta nádoba, která přesto jde k zhániku. Nejsme tady věčně. Jestli člověk dožije 100 let, 120, požehnaný věk, někdy 80, někdy 50. Tady samozřejmě, ale to neskončilo. Když Pavel tady píše, tak ve stejné důvěře, ve stejné víře, kterou měl samozřejmě v Pánu Ježíši Kristu, připomněl Korinským. Ale máme příbytek od Boha, ne lidskou rukou postavený, ale věčný dům v nebesích. Tak jsme to četli v tom prvním verši. Pavel hledí vlastně na to zaslíbení. Tady jde, jak jsme četli, o příbytek od Boha, který není postaven, dokonce není připraven těmi lidskýma rukama, abych si řekl, nějaký brigádníci, že by pracovali a udělali něco, ale mluví se o věčném domu v nebesích. Víte, tady se musíme trošičku zastavit. Jsou takové tři pohledy. Co znamená ten věčný dům? V kontextu samozřejmě první věc chci upozornit, že se nejedná o nebeský příbytek. Nejedná se o nebe. Jak bychom se mohli domnívat? Protože samozřejmě my víme, že Pán Ježíš Kristus zaslíbil svým učedníkům, jak to čteme v Janově, Evangelium 14. kapitole, ať se vaše srdce nechvěje, věříte v Boha, věřte i ve mně, v domě mého otce jsou mnohé příbytky. Kdyby nebyly, řekl bych vám to, neboť vám jdu připravit místo a odejdu-li, připravím vám místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Ale problém je tady to, my tady čteme o domu, který je v nebesích. O věčném domu, který je v nebesích. Kdyby jsme řekli, ten věčný dům rovná se nebe, tak by to znamenalo, že nebe, které je věčné v nebesích, to nedává smysl. Tedy věčný dům nerovná se nebe. Někteří, to je ten druhý, to druhé vyjádření, pohledu, někteří to vyjadřují, že věčný dům, že je to nějaké přechodné tělo. Přechodné tělo, něco mezi smrtí a vzkříšením. Jenomže pro takovéto tvrzení nebo takovéto vyjádření názoru nikde v Písmu svatém nic takového nečteme. Prostě nikde nic takového v Písmu nenalezneme, že by člověk měl nějaké přechodné tělo, které by bylo v nebesích. Samozřejmě ten třetí pohled, a to, to myslím, že je nejpravděpodobnější a správný výklad, a samozřejmě zkoumejte to a klidně mi to řekněte i po kázání, jestli s tím souhlasíte, nesouhlasíte. To vyjádření je, že věčný dům rovná se oslavené tělo. Oslavené tělo. Právě v kontextu to dává nejlepší, nejpravděpodobnější smysl a význam. Tedy v kontextu Pavel pokračuje právě v té řeči, v té metafoře o vzkříšeném, oslaveném těle věřícího člověka. Tedy věčný dům je oslavené tělo. Jestli si vzpomínáte, tak Pavel už o tom psal právě v první listu 15. kapitole, že člověka znouzrozeného boží dítě čeká ta proměna a dostaneme oslavené tělo, které bude v nebesích. Ano, i naše těla budou oslavené, stejně jako boží lid vyměnil stánek smlouvy za chrám. Stejně taky my věřící máme mít tu touhu po té výměně toho pozemského, dočasného, chatrného na to tělo, které bude neměnné, dokonalé, nebeské. Ano, to právě to pozemské, to naše tělo je z prachu země, jistě víte. Prach si a v prach se obrátíš. Země, a co je z prachu země, má pozemský zdroj, že? Proto Pavel použil to lidskou rukou.
My něco podobného lidskou rukou nacházíme i v jiném textu, listu Židům 9.11, kdy tam čteme, ale když přišel Kristus jako velkněz budoucího dobra skrze větší a dokonalější stánek, ne rukama udělaný, to jest ne z tohoto stvoření. Ukazuje se to, co je ze země, to je v podstatě prach si a v prach se obrátíš. Ale tady máme odkaz na to, co je neučiněno tedy lidskou rukou z tohoto stvoření, ale co je neučiněno lidskou rukou, ale tou nebeskou. Ta nebeská přirozenost. Tedy vidíme, co není učiněno lidskou rukou, to znamená, není z tohoto světa. Naopak, co je učiněno lidskou rukou, tak je z tohoto světa, je z tohoto stvoření. Proto to nové oslavené tělo bude jednou dokonalé, bude odrážet tu boží dokonalost, protože má a bude mít ten nebeský původ. Pavel tedy Korinským připomenul, a věřím, že i nám, že i když prochází tím mnohým utrpením a jeho vlastní život je stále v ohrožení toho svého pozemského života, tak ho čeká něco lepšího. Určitá dokonalost, kterou Bůh zaslíbil. Život bez hříchu, život bez nemocí, život bez zániku, prostě věčnost, život bez další smrti, život bez konce a hlavně život přítomnosti toho, kterého nade vše miluje. Boha a Pána Ježíše Krista. Věřím, že o naší fyzické smrti bychom asi jako boží děti měli vlastně uvažovat naprosto podobným způsobem. Že to není pouze tady, ano, my se trápíme mnohými věcmi a mnohé věci nás sužují, ať už jsou to fyzické věci, a to nepochybně, protože stárneme a chátráme, pochopitelně, ale jsou tady i mentální, duchovní věci, tlaky, žádosti, je tady svět, Satan, jsou tady různé zkoušky, kterými procházíme. Ale což pak si říkáme, je to konečná tady a nic víc? Není to úžasné přemýšlet tímto způsobem? Samozřejmě mi to oslavené tělo, tedy srovná se věčný dům, dostaneme ne hned po své smrti, ale až přijde Pán Ježíš Kristus a se vrátí pro svou církev. Nemyslíme si, že když zemřeme, tak automaticky hned potom dostaneme oslavené tělo. To by bylo biblicky špatně, protože my čteme v Božím slově, a apoštol Pavel to na jiném místě v Tesalonickém jasně napsal o druhém příchodu. 1. Tesalonickým 4. kapitola od 13. verše. Nechceme vás, bratři, nechávat nevědomosti o těch, kdo zesnuli, abyste se nermoutili jako ti ostatní, kteří nemají naději. Jestliže však věříme Ježíš, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, tak Bůh také ty, kdo zemřeli skrze Ježíše, přivede s ním. Neboť toto vám říkáme slovem Pánovým. My živí, který jsme tu ponecháni do příchodu Pána, jistě nepředejdeme ty, kteří zesnuli, protože za zvuku přicházejícího zvolání hlasu archanděla Boží polnice sám Pán sestoupí z nebe a mrtví v Kristu stanou nejdříve. Potom my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme spolu s ním uchváceni v oblacích do vzduchu k setkání s Pánem. A tak už navždy budeme s Pánem. Proto se těmito slovy navzájem pozbuzujte. Pak, jestliže někdo umřel v Kristu, ty budou první vzkříšení, pak my a budeme proměněni na nás. A tak je otázka. Přemýšlíme i my někdy takto nad naším životem? Jako nad stanem? Co děláme v tom stanu dnes? Co děláme dnes v tom fyzickém životě? Sténáme a toužíme? Sténáme tak, abychom byli slečeni, jak to čteme potom i v tom 4. verši? Toužíme si obléci a ještě i náš příbytek, který pochází z nebe. Ano, Pavlovo sténání nebylo kvůli bolestem, které prožíval v těle, i když to se nedá popřít, že procházel mnohými věcmi a budeme to číst později, kdy popisuje, čím procházel fyzicky pro zvěstované evangelium, když přinášel pohanům, ale i židům evangelium o Pánu Ježíši Kristu. Jeho sténání a jeho touha byla, aby si již oblékl to nové, aby byl vysvobozen z toho svého pozemského těla hříchu a všech těch tělesných slabostí. Už toužil
toužil potom mít a být v tom oslaveném těle, v té přítomnosti Pána Ježíše Krista. Vždyť víte a znáte ten text na jiném místě, říká, tahne mě to na obě strany, nevím, co si mám zvolit. Jak smrt, tak život. Smrt je pro mě ziskem, ale život, jestliže mám žít, tak je to dobré pro vás, abyste byli pozbuzováni, napomínáni. Tahne mě to na obě strany. Věřím, že Pavel, a tak to samozřejmě ten text nemůžeme vnímat, Pavel určitě nesténal nějakým způsobem morbidně po své fyzické smrti. To bychom byli daleký od toho, kdybychom takto přemýšleli. Ani my bychom neměli morbidně přemýšlet o své fyzické smrti. Už aby to bylo za mnou, že? Někteří to tak mají, že vlastně utíkají od těch věcí právě skrze smrt. Pavel toužil potom, aby byl oděn, oblečen do toho oslaveného těla, jaké měl sám Pán Ježíš Kristus po svém vzkříšení. Aby jeho stan už byl svržen, stržen, protože ho čekalo něco mnohem, mnohem, mnohem lepší. Ano, my mnohdy sténáme a přiznejme si, to sténání mnohdy je, ale častokrát pod ranami vlastního utrpení jako důsledek našich vlastních hříchů a vlastních selhání. Mnohdy sténáme, protože za tu situaci, ve které se nacházíme, můžeme si sami. Ale když Pavel mluví, že sténá, tak mluvil o sténání jako toho důvodu, protože si byl vědom, že v té situaci se nenachází kvůli hříchu nebo kvůli vlastnímu selhání, ale do té situace byl uveden ve svrchovanosti Boží, podle Boží vůle a Bůh s ním měl záměr. Tak musíme přemýšlet, uvažujeme i my dnes, po čem my sténáme, po čem toužíme. Je to stejné jako u Pavla? Že bychom Korinčí taky možná sténali? Pane, už abych byl oděn, abych byl v tom oslaveném těle? Toužíme po mnohých věcech, možná častokrát toužíme po těch věcech pozemských pouze, po tom, co bychom chtěli, co nemáme. Ale co tak touha po věčnosti, touha potom už být konečně slečen z té hříšné přirozenosti, protože vidím, že Pane, ty víš, dobro chtít, to umím, ale už vykonat ne. Toužíme potom být oblečeni v tom novém lidství, v té plnosti v Kristu, mít to nové tělo? A Pavel pokračuje samozřejmě, ale i kdybychom byli svědčeni, tak určitě nebudeme nahý. Někteří se domnívají, že být nahý znamená být mrtev, být bez fyzického těla. A jiný za tímto výrazem být nahý vidí synonymum pro popis člověka, který není spasen. Člověk, který není zakryt Kristovou spravedlností, tedy který je nahý. Jak to tedy chápat? Věřím, že obojí tvrzení může vyjadřovat správný popis. Pavel samozřejmě vyjadřuje to, že i kdyby byl slečen, tedy i kdyby by zemřel a nebyl fyzicky přítomen už v tom těle, když jeho tělo bude fyzicky odloženo v tom hrobě, tak nebude neoblečený, protože zemře v Pánu Ježíši Kristu ve víře. Oděn v něm. A také přijde čas, kdy bude mít to nové oslavené tělo. Což pak my nečteme? I ty texty, které jsou na jiných místech, vy všichni, kteří jste byli v Krista pokřtění, Krista jste oblékli. Úžasné. A nebo když čteme potom Koloským, nelžete jen druhým, když jste svlékli toho starého člověka z jeho skutky a oblékli toho nového, který se obnovuje k pravému poznání podle obrazu toho, který ho stvořil. Ano, to platí, i když zemřeme fyzicky, i když bude stan našeho života stržen, tak věřím, nebudeme nahý. Pro věřícího znovuzrozeného Božího dítěte, člověka, to není odchod do mlhy nebo do neznáma. Takové to, no uvidíme, někam přijdu, něco bude po smrti. Tady určitě ani jako Boží děti neříkáme, a to je právě falešné učení, nějaká reinkarnace, nějaké znovu narození se jako jiný člověk nebo jiný tvor, stálý koloběh reinkarnace smrti, něco se naučím a když jsem se naučil dobře, tak zase povýším, když ne, tak zase ponížím. A nebo nějaké učení zase, že život, člověk zemře a pak nebude nic. Nihilismus. Všechno se ztratí do ničeho, do nikam. Víte, nebo pro gnostiky vůbec, v té době byli gnostici, a jestli si vzpomínáte, kdy
kdy oni vnímali, že duch duše je dobrá a tělo je špatné, to pro ně musela být velká rána. Když vlastně se mluvilo o nějakém oslaveném novém těle, kdy to nedokázali spojit, že vlastně zase bude nějaké nové tělo a tělo je hříšné, že? Ale duch duše je čistá a přitom si neuvědomovali, že člověk celý je hříšný, poškozen hříchem, ať už tělo, duše, duch, mysl. Pro ně to muselo být silné kafe, jak se říká lidově, když jim to Pavel popisoval. Křesťané tedy i my po své smrti, my přijmeme oslavené tělo, které bude nesmrtelné, dokonalé, bude jiné, ale jiné co do kvality. Bude to takové tělo, jaké přijal sám Pán Ježíš, jak jsem říkal, po svém vzkříšení, jak to čteme na některých místech. Přečtu dvě místa, Filipským 3. kapitola 20. Že naše občanství je v nebesích, odkud také dychtivě očekáváme zachránce Pána Ježíše Krista, který přetvoří tělo naší přirozenosti ve stejnou podobu těla jeho slávy, působením, který je mocen si také všechno podmanit. A dále tak 1. Janův 3.2. Milovaní, nyní jsme Boží děti a ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se zjeví, budeme mu podobni, protože ho uvidíme takovýho, jaký je. A z toho tedy vyplývá i pro samotného Pavla, když žijeme v tomto světě nebo v životě, když jsme tady v tomto fyzickém těle, ano, i když sténáme, toužíme, prožíváme všechny ty těžkosti, soužení, nejistotu, pronásledování, utrpení, bolesti, tak to vůbec není zbytečné, že to prožíváme. Pavel nechtěl být slečen pro ty mnohé těžkosti, jak jsem říkal, Pavel to vyjadřoval Korinským, on nechtěl utéct od těch problémů. On to prožíval, ano, prohlásání evangelia. Ale svou vlastní smrt určitě nebral jako východisko z těch problémů. Soužení, trápení, kterým procházel. Toužil po té nebeské, nadpozemské dokonalosti. Po té proměně a po tom oslaveném těle. Po té přítomnosti v Bohu a v Pánu Ježíši Kristu. Víte, kolik lidí ve světě se dnes domnívá, že když si vezmou, a to je silné téma a těžké na přemýšlení, kolik lidí se dnes domnívá, že když si vezmou svůj vlastní život, tak je to vlastně ta jediná nejlepší správná volba. Kolik lidí ve světě přemýšlelo o tom vzít si vlastní život? Mám velké problémy. Mnohdy je to otázkou, že jsem nemilovaný, že jsem nemilovaná. Mnohdy je to otázkou, všichni mě opustili. Mnohdy je to otázkou sebevraždy. Dostal jsem se do takových velkých dluhů, že mi nikdo nemůže pomoci. Nebo někdy člověk přemýšlí o sebevraždě. Můj vlastní zdravotní stav je nevylečitelný. Nemám žádnou naději. Je to něco nevratného. Někdo přijde o kariéru a zjistí, že vlastně je nikým. Člověk zjistí, že je na prostém životním dně. A jedině východisko mnohdy si říká, musím si vzít svůj vlastní život. Ano, pokud někdo takto uvažuje, někdy se člověk i sebe poškozuje. I to jsou zkušenosti mnohých. Že se pokouší o to, o tu sebevraždu. Pokud někdo takto uvažuje, že si svůj vlastní život vezme, tak chci zdůraznit jednu věc. Nikdo z nás, z lidí, si svůj vlastní život nedal. Daroval ti ho Bůh, daroval mě a tobě ho Bůh. Stvořitel. A proto nemáš ani právo si na svůj život sahat. Ty sám sobě nepatříš. Ty patříš Bohu. A je to On, kdo si tě odvolá, kdy On chce, jak On chce. Všechny tyto jeho pravidla jsou v jeho rukách. My nikdo z nás nemůžeme si manipulovat se svým vlastním životem. To je lež satana, že si říkáme, můj život mě patří a můžu si dělat s ním, co chci. A žel podle toho někdy ten život těch lidí kolem nás vypadá. Pavel, i když sténal a toužil po úlevě ve svém životě, přesto si nechtěl žít svůj vlastní život. Chtěl být pouze přioděn.
aby to smrtelné bylo pohlceno tím nebeským, dokonalým, oslaveným životem. Aby jeho smrtelný život, to pozemské, tělesné, aby bylo pohlceno, byl přihoděn tím životem, tím oslaveným, nebeským, dokonalým, věčným. A tam už nebude žádná smrt a žádný hřích. To přemýšlení je úžasné. Jinými slovy, když tady žijí na světě, chci žít plně poslušnosti svému pánu a chci být přihoděn pánu Ježíši Kristu, ano, a z lásku a radostí vyhlížím a nemůžu se dočkat toho oslaveného těla, které až přijde čas, až jednou fyzicky zemřu, až mě pán odvolá, tak to bude něco neměnného, dokonalého, stálého. Pavel se těšil na tu plnost té věčnosti, až to pozemské tělesné vlastně nebude pro něj existovat. Otázkou je pak na Korinské, ale samozřejmě i na nás, jak máme uvažovat o svém vlastním životě. Uvažujeme o tom? Mnohdy žijeme pouze pro život. Po čem my sténáme? Mnohdy pouze po tom pozemském. Úspěch, možná pracoviště, škola, manželství, dostatek financí, dodělat školu, zdraví, aby člověk měl, aby měl spoustu přátel, aby možná viděl kus světa, něco dosáhnul ve světě. Ale potom Pavel, jak vidíme, nesténal, netoužil. Proto se v tom 5. verši odvolává na samotného pána. Byl to sám Bůh, to ty své věrné služebníky, své věrné služebnice připravil, aby prošli těmi mnohými souženími, aby byli stáli, aby jim ukázal, že jim dal závdavek Ducha Svatého. Koničtí, jako kdyby možná si mohli říct, no dobře, Pavle, ty tady říkáš, toužíš po tom oslaveném těle, a kde máš tu jistotu? Kde máš tu jistotu? Pavel se odvolává. Odvolává na Ducha Svatého jako závdavek. A proč? Proč Pavel se odvolává právě na Ducha Svatého jako závdavek? Protože je to právě Duch Svatý, který je tím závdavkem pro každého, pro každé Boží dítě ke dni vykoupení. Tak to čteme v listu Efeským 4:30. A nezarmucujte Ducha Svatého Božího, ním jste byli zapečetěni ke dni vykoupení. Závdavek se dává tam, kde je potřeba nějaká jistina, nějaká pojistka. Asi to znáte, že? Jestli jste někdy podepisovali, existují takzvané smlouvy o smlouvě budoucí. Kdy člověk podepíše smlouvu, že příště podepíše tu pravou smlouvu a stane se to. A nebo něco jako snubní prstýnek na ruce snoubenky, kdy snoubenec přijde k dívce, kterou poznal, a dá jí ten prstýnek na ruku, snubní prstýnek, kdy přijde čas a povětšinou zásnuby jsou maximálně rok, kdy potom zásnuby jsou jeden rok, a kdy potom chtějí se vzít. A až se vezmou, tak už to je to platné manželství, že? Tam je určité zaslíbení, závdavek toho, ano, přijde čas, kdy já si tě vezmu jako manželku. A toto, víte, nejsou planá Boží slova. Bůh v Pánu Ježíši Kristu si přijde pro svou církev. A proto tady není žádná nejistota, pochybnost nad tím, co Bůh zaslíbil. Že Bůh si přijde v Pánu Ježíši Kristu pro svou církev, bude vytržena a pak bude proměněna a bude navždy s ním. Apoštol Pavel si toho byl moc dobře vědom. A měl tu jistotu, protože Duch Svatý v něm ho ujišťoval. Co tedy dnes z tohoto textu vyplývá pro nás? I my vidíme, co potřebujeme vědět o budoucnosti. Víte, Boží slovo je tak úžasné, že Pán nám nezastírá ty věci, které se staly od stvoření světa, ne miliony let, mnoho lidí to má miliony, že? My máme od stvoření světa, ale máme také po konec časnosti, ale potom máme ten pohled až na věčnost. Proto my nepotřebujeme žádného věštce, vědmy, okultisty, spiritisty, kdy lidé chtějí vědět, co bude s mým životem, kam budu, co budu dělat. Což samozřejmě všechny ty věštci, okultisti, je to Bohu odporné a my se nemáme ani tím vůbec zaneprázdňovat, znečišťovat. Protože my máme pravdivé, neměné Boží slovo.
Vždyť my nemusíme se bát, že až skončí náš pozemský život, až stan jednou našeho života bude stržen, my se nemusíme bát, kam půjdeme. I když naše tělo možná půjde do hrobu nebo bude spáleno, ale duch odejde ke Kristu. A pak, když Pán Ježíš Kristus přijde podruhé a budeme patřit mezi ty mrtvé, tak bude vzkříšení. A mrtví nás předejdou, nebo mrtví předejdou ty živé. Ale jestliže Pán přijde ještě za našeho života, my mrtvé nepředejdeme. V té chvíli budeme proměněni a dostaneme nové oslavené tělo. A samotná smrt, co potom, že? Už potom nebude žádná hrozba pro věřícího člověka. Nějaký očekávaný hrozný konec, zlý konec. A jak si můžeme i my dnes být jistí, bratři, sestry? Někdo si říká, bratři kazateli, si příliš sebejistý v těch věcech. Jak si můžeme být dnes vším tímto jistí? Ta jistota je v a skrze stejného Ducha Svatého, kterého měl apoštol Pavel, který také nám byl dán jako závdavek, a to ke dni našeho vykoupení v Pánu Ježíši Kristu. Vždyť je to sám Duch Svatý, který zaručuje to budoucí dědictví věčného oslaveného těla, které jednou dostaneme. Není to úžasné? A pak už budeme navždy s Pánem. Tak to bychom vlastně jako boží děti, každý z nás měli přemýšlet o té věčnosti. Už to potom není strach, obava, co bude dál, ale bude to věčnost navždy s Pánem v jeho přítomnosti. A kdyby to bylo kdekoliv, jak to někdo řekl, kdyby Pán byl i v pekle, ale radši budu v pekle s ním, než bez něj v nebi. Ale víme, že Pán bude v nebesích a jeho přítomnost to bude nade vše. Ať nám Pán požehná i tento čas společného přemýšlení, kde apoštol Pavel tímto způsobem poukázal, jak on sám přemýšlel o svém životě, o svém pozemském životě a jeho touhách po věčném životě v nebesích v oslaveném těle. Amen.